Dobrý den, jmenuji se Tomáš Mužík a v Nano Energies mám na starosti flexibilitu a podpůrné služby v České republice. Stojíme na půdě teplárny v České Lípě, která patří společnosti MVV. Místní teplárna dodává teplo do celého města. Za mnou je budova, v které MVV má umístěny kogenerační jednotky, které poskytují podpůrné služby společnosti ČEPS pro vyrovnávání přenosové soustavy. Tyto jednotky máme napojeny na svůj dispečing a jsme schopni je automaticky řídit. Tak se na to společně pojďme podívat přímo dovnitř. Naší prvořadou úlohou je zajistit tepelnou pohodu obyvatelům města Česká Lípa. Naše zdroje jsou na plynové bázi. V dnešní době je situace s dodávkami těchto komodit velice složitá a proto jsme se rozhodli použít naše kogenerační jednotky rovněž pro poskytování podpůrných služeb české přenosové soustavě. Tuto službu děláme ve spolupráci s firmou Nano Energies. Spolupráci s Nano Energies jsme zahájili před 4 lety. Na začátku spolupráce jsme provozovali kogenerační jednotky na základě dohodnutého diagramu, tak jak jsme byli dříve zvyklí. Potom nás Nano Energies oslovilo s možností provozovat kogenerační jednotky na flexibilitu, to znamená, že byly spouštěny v době, kdy byl požadavek od Nano Energies. Na konci minulého roku jsme se rozhodli, že uděláme další krok v možnosti využívání kogeneračních jednotek a pokusíme se společně zahájit poskytování podpůrných služeb pro českou přenosovou soustavu. Od března roku 2022 poskytujeme podpůrné služby. Při prvních úvahách o tom, že budeme poskytovat podpůrné služby z kogeneračních jednotek, mně jako vedení se tento nápad velice líbil. Ale jednou z největších výzev v tomto projektu bylo změnit myšlení a přenastavit myšlení našich operátorů. Vždy si stroje zapínali sami. Postupem času jsme dospěli do stádia, kdy nám kogenerační jednotky opravdu spíná obchodník a dnes nám tato služba funguje bez problémů. V tuto chvíli připravujeme projekt instalace elektrokotlů, kterým bychom chtěli rozšířit možnost poskytování podpůrných služeb a doufáme, že spolupráce se současným obchodníkem Nano Energies bude dlouhodobá. Dalším stěžejním cílem v tomto projektu byla změna využití akumulační nádrže. V naší soustavě máme akumulační nádrž 1800 kubíků, kterou jsme převážně používali v době ranních večerních špiček pro jejich vykrytí. V současném provozu podpůrných služeb akumulační nádrž ponecháváme z poloviny prázdnou a je to z toho důvodu, abychom mohli okamžitě reagovat na požadavek obchodníka s elektřinou na poskytování podpůrných služeb. Po všech dosavadních zkušenostech nám spolupráce MVV a Nano Energies dává obrovský smysl a věříme, že v ní budeme pokračovat dlouhodobě. Můžu říct, že poskytování podpůrných služeb má pro naši společnost velký přínos a v současné tíživé situaci energetické, kdy stoupá neustále cena vstupního paliva, nám to pomáhá překonat kritickou situaci. 4 roky spolupráce s Nano Energies nám přinesly jenom pozitivní výsledky. Podařilo se zvýšit efekty z výroby a prodeje elektrické energie a veškeré problémy, které v průběhu naší spolupráce nastaly, se dařilo vždycky bez problémů vyřešit.